na to ulici. Zvláště dnes, kdy jsou asi souběžně dvě nebo tři akce ještě, tak jsem ráda, že jste dorazili k nám. A vítám mezi námi hlavně vzácného hosta, pana novináře a spisovatele Karla Hlížďalu a jeho doprovod pana Pavelku na nakladatelství Novela Bohemika. Pana Pavelku prosím, jestli by byl tak se ujal moderování dnešní akce. Začal bychom asi vzpomínkou na Karla Schwarzenberga, jsme se domluvali s panem Hlížďalou, a pak bychom pojali dnešní večer spíš vašimi, s tím, že byste měli kladli dotazy panu Hlížďalovi a dali bychom to jako besedu, takže budu ráda, když si připravíte dotazy a těším se na společné strávení večer. Přeji vám. Děkujeme. Paní ředitelka už řekla vlastně, proč se jmenuje Karla Hlížďala. Je to vlastně takový zase trošku historka, že s Karlem Hlížďalou máme podobný vlastně život, aby v tom, že oba jsme dělali novinářů a nakonec nás to přivedlo ke knížkám. Karel Hlížďala začal psát a já jsem je začal před 15 lety vydávat. A tyhle dvě naše cesty se vlastně protly, když jsem někdy před 10 lety zhruba Karla Hlížďalu požádal, aby mě to psal. Nakonec z toho vzniknul takový triptych vzpomínek, který tady máme vlastně. A vlastně jsme zjistili posléze, teprve když ty knížky vyšly a napsali je, tak Karel Hlížďala nechtěl psát paměti, dostal nabídku od nakladatelství Akademia a paměti odmítl. A těmi vzpomínkami vlastně se k těm pamětem dostal, takže my tomu pracovně říkáme taky, nebo tak jako mezi sebou, že jsou to trošku jako Hlížďalovo paměti. Prosím vás, jedna důležitá věc, když se budete chtít na něco zeptat, zeptejte se hned jako, abyste to nezapomněli, ten dotaz, aby jsme ho nezamluvili třeba, jo? Tak, prosím mě přerušte. Jo, nebojte se. Já bych ti něco vyprávěl, co vás nezajímá, nemá smysl. No, jako, jo, prostě ptejte se kdykoliv. A protože jsme si jako domluvili trošku jako na začátek to téma Karla Schwarzenberga, tak já pro zahřátí, bude to beseda, nebude to čtení, jo? Jako prostě to čtení, jako si myslíme, že to je v knížkách, to si každý může přečíst, důležitější je to, o čem si povídáme. Ale pro zahřátí bych tady pocitoval z úvodu této knížky rozhovoru s Karlem Schwarzenbergem, která bohužel už nevyšla do tisku, a já ji považuji z těch, kolik si jich napsal, kolik jich vyšlo, těch tři, byly tři verze. No, jsou ty tři knihy, knížecí život, no. Knížecí rozhovory a knížecí kniha, což je tohle, ale dohromady to vyšlo asi 6 nebo 7krát, protože se to prostě mělo to nová vydání. Teď zrovna vlastně dvě vydání byly loni a teď zase toho knížecího života jako po smrti Karla Schwarzenberga. Jo, Karel Hlížďala totiž vydává u různých nakladatelů podle toho, jak se s kým domluví. Jo? Takže, a myslím si, že mu to prospívá, jo? Protože někdo je věrný jednomu nakladateli a ono to prostě postupně se to nějakým způsobem zadrhne a stane se z toho jako zvláštní věc. To už se muselo vysvětlit, ve světě to je naopak. Tam vlastně si ten nakladatel toho autora drží. A má to samozřejmě výhodu, protože ten autor ví, s čím může počítat do budoucna a podle toho si plánuje tu práci. U nás ti nakladatelé ale nemají tolik peněz, aby byli schopni toho autora zaplatit a garantovat mu ty příjmy tak, aby z toho mohl žít. Takže je to vlastně znouzetnost, nikoli nějaká přednost. Není to přednost, ale jako já si myslím, že to svědčí oběma stranám, jak nakladatelům, teda v českém prostředí, jak to znám. Tady to asi pole, jinak nejde. Tak já toho z toho Karla Schwarzenberga ocituji. Nejdřív Hlížďala, když jsem v roce 2001 s Karlem Schwarzenbergem pro nakladatelství Paseka připravoval druhé vydání našeho rozhovoru Knížecí život, zeptal jsem se ho, proč my Češi a Moravané tak často selháváme v politice. Bez rozmýšlení odpověděl.
Protože lžeme a podvádíme. Přece každý soudný člověk musel vědět, když se národu namlouvalo na začátku 90. let, že dáme českou cestou hospodářství do pořádku, že je nemožné budovat kapitalismus bez kapitálu. To tedy možné rozhodně není. Nebyli jsme ochotni si přiznat, že jsme za těch 40 let komunismu hodně zaostali. Prostě vědění, jak se vyrábí, jak se prodává, jak se organizuje, u nás vymizelo a že naše výrobky jsou zastaralé, že se z toho musí hned vyvodit patřičné důsledky, to nikdo na rovinu neřekl. Žili jsme ve lži. Vůbec. Během hospodářské reformy se říkalo mnoho nepravd. Akce Čisté ruce skončila zase tím, že ruka ruku mila. Hladina korupce nepoklesla. A souvisí to také s tím, že ti, kdo tady o sobě tvrdí, že jsou pravice, mají od pravicových myšlenek vzdálenost, jako je z Ulan-Bátoru do Paříže. A to, co se zde nazývá sociální demokracií, je velmi vzdálené od toho, kam se tyto strany vyvinuly v Evropě. Prostě tady každý o sobě tvrdí něco jiného, než čím ve skutečnosti je. Tedy lže. Prosím tě, Karle, skrývá se v téhleté odpovědi i to, proč Schwarzenberg do politiky? No, to asi se takhle jenom vždycky takovému rozhodnutí musíš mít víc důvodů. A Karla Schwarzenberga to bylo tak, že on vlastně vyrost ve kromě těch prvních 10-11 let na Orlíku vyrostl ve Vídni, kde jeho matka, původem kněžina Fürstenberková nebo princezna, ale z knížecího rodu Fürstenberku, vedla salon. To je pozůstatek toho 19. století, kdy vlastně neexistovala komunikace jiná, než že se lidi face to face museli setkávat. A ona vedla poslední asi evropský fungující salon, takže on vlastně od těch 11 let, kdy ona to tam založila, nebo ona to založila o něco později, až když se přestěhovali do Vídně, tak žil s těma politiky, jako kluk vlastně nikoho jiného neznal, protože v tom salonu, v tom Schwarzenbergském paláci, každá návštěva, všechno, co tam přijelo, tak bylo u něj doma vlastně. A v tom prostředí vyrost, ale zároveň v té Vídni s tím jménem nemohl do politiky. To prostě byl symbol toho, od čeho se oni snažili odstřihnout. Takže on pak zcela logicky, protože on se cítil na rozdíl od svých dětí a díky otci, který byl historik a heraldik a velice vzdělaný člověk, který měl 6 jazyků, tak měl ty kořeny v Čechách a tak i skončil, jak víme, že chtěl být pochovaný na tom Orlíku a to mě už 30 let předtím říkal ve Vídni, nebo dneska 35 let předtím říkal, že to se budu jednou divit, až uvidím knížecí pohřeb v Praze, že to je, bude po 100 letech nebo po kolika. Ale zároveň byl vždycky, měl smysl pro humor, to mě teď jenom napadá, když to přeskočím, když věděl, že už to s ním jde z kopce. My jsme se s ním viděli naposled, jsem navez k němu lidi, protože on ty poslední leta žil na Dřevíči a tu poslední dobu, tak naposled myslím, že došel ke stolu po svých nohách na mý 80, což je před 3 lety, a potom už ho vozili jenom na vozejčku, tak on věděl, že prostě odchází. A když jsme u něj byli naposled 22. září a bavili jsme se prostě, tak on začal sám o té smrti a říkal,
Já si to dovedu docela dobře představit. Přijdu nahoru, klepu tam na svatého Petra a on otevře, vidí mě, vykulí oči a říká, prosím tě, co ty tady děláš? To se vzpomeň si, jak jsi chlastal, jak jsi chodil za holkama, jak byl nevěrný ženě, jak jsi podváděl a teď chceš jít sem. A on se začne smát a říká, no to si myslíte jen vy, ale u nás doma v Praze v parlamentu si myslíte, že jenom spím. Takhle on se díval na sebe, tohle bylo u něj úžasný. No jinak on, samozřejmě ten rozdíl, chceme-li pochopit vlastně tu jeho roli, tak se musíme podívat na tom, že on se od všech těch lidí v těch Čechách lišil tím, že se narodil jako princ knížecím domídiu, který bylo přes tři země, že jo? Německo, Rakousko a Čechy. A nemusel se o to snažit. On už tím byl a tím pádem vlastně takový ty půtky a ty boje, který se vedou mezi těmi politiky normálně, ty ho vůbec nezajímaly, protože on nepotřeboval ze sebe dělat něco jiného, jít někam vejš. Proto i když prohrál tu prezidentskou volbu, tak to byla prohra pro nás a ne pro něj. Když jsem s ním potom z odstupu o tom mluvil, tak on jako na to řekl, no a co, no tak člověk jednou prohraje, jednou vyhraje, takový život. On to vůbec nebral jako osobně, jako i nějaký triumf, protože věděl, že být kníže v tom dominuje je víc než prezident v jedné z třech zemí. Čili to byl úplně prostě zásadně jiný postoj, protože on byl vychovaný v tom rodu jenom k tomu, aby se staral o ten majetek, který prostě vybudoval ten rod za 300 let. A to je jeho slavný bonton, když se koukal na ty zbohatlíky, tady říkal, no náš ten rozdíl mezi náma je jednoduchý. My jsme se k tomu dopracovali za 300 let, tady většinou všichni za 3 roky. Takže ten vztah k tomu majetku je úplně jiný, že jo? Tam on ho musí udržovat, aby ho předal dál v co nejlepším stavu, když to tady je ta touha toho mít furt dál víc. A on, i když jsem mu říkal třeba, jestli nelituje hluboký nebo takový, on říkal, proč? Víš, co jsou ty střechy jenom ty rozbitej střech, co to je za peníze. A, takže on to viděl všechno trošičku posunutým okem. No, v tomhle byl prostě úžasně zajímavý a navíc věděl, že když mluví, že nemůže mluvit furt vážně, že tím nudí, tak on měl tu anglickou školu přes matku, kterou byla vlastně angličtina jako mateřský jazyk, tak věděl, že ta retorická figura musí mít ty humorní přestávky, aby ho lidi jednak soustředili se na něj a jednak, aby si pamatovali, protože ty vtipy si pamatují víc a vlastně přes ty vtipy si pak můžou vzpomenout i na to, co říkal vážnýho. Prostě tahle souvislost hrozně fungovala. Takže Schwarzenberg byl pro mě doopravdy důležitá a zajímavá postava a vlastně ona to byla moje asi třetí knížka. Bylo to tak, že já jsem vlastně první ten rozhovor v exilu dělal s filozofem Václavem Bělohradským. To vzniklo tak spontánně, my jsme jezdili na lyže a brali jsme tam celou tu partu těch exulanských spisovatelů. No s náma jezdila Richterová, Broustek, Grůša, Vejvoda, no prostě kde kdo, pak už tam lítali lidi z Ameriky, Steiner, Rubeš, no prostě nakonec nám bylo 30, takže jsme měli 3 statky v Arntálu, to je kousek od Brixenu, v Zitirol, protože tam to bylo levný, ty statky, když to všude okolo, to bylo drahý. A
když jsme takhle tam vždycky po nocích u toho vína seděli s Václavem a povídali si, tak po třech letech jsme si řekli, že to sepíšeme, že to možná by bylo na knížku, tak se zrodil Myslet zeleň světa. A protože kousek z toho prvního našeho setkání, co jsem sepsal, vydal v Praze Samizda, tak si Václav Havel zamluvil tu knížku pro sebe do svou samizdatový edice Expedice. A když jsme mu posílali ten rukopis ode mě z Bonu, tak než jsme zalepili tu obálku, tak já k tomu, co jsem napsal předtím na stroji, jsem rukou jenom dopsal, jestli by neměl chuť si střihnout podobnou knížku. No a on skutečně mi poslal, to se ale pašovalo všechno, jo, přes to diplomaté vozili ve svých autech, nejdřív jeden kanadský a potom to Genscher dokonce nařídil svýmu kulturnímu ataše v Praze a ten vlastně pašoval ten dálkový výslech, tak on mě poslal lístek skutečně normální poštou, kde bylo, že by měl chuť, nebylo napsáno na co, ale pak jsem se dozvěděl už zase dopisem pašovaným, že nakladatel Rowohlt v Hamburku od něj chce blížícím se 50 nám knížku a že o nic nemá. Takže tohle by mu to usnadnilo, protože by to bylo rychlejší. Že? No, takže takhle se zrodil dálkový výslech a pak vlastně to bylo tak, že jsem někde přednášel v Róru u Opata Opaska a tam byly taková sympozia kulturní, který dělal spolu s Tigridem a s Hrabětem Belkrédym. A tam byl Landovský a ten na mě začal řvát, ty seš teda pěkný, a teď byl hrubší, a říká, mě znáš takovej chleb a tady děláš knížku s nějakým Havlem. To teda ti neodpustím. No a tak jsme se domluvili, že spolu uděláme knížku a on mi zároveň v té Vídni jsme šli po ulici a později jsem se ale dozvěděl, že to byla finta. Šel takový elegantní, vysoký, štíhlej pán a že nás představí a on říká, to je Kary. A já jsem říkal, já jsem Karel. A z toho Karib to byla přezdívka knížete Karla Schwarzenbergka, tak mu říkali doma, ale říkala mu tak celá Vídeň. I v televizi mu tak říkali, protože to bylo tak domluvená už hrát s ním. A no, tam vlastně vzniknul, potom jsme šli do hospody samozřejmě a tam jsme se domluvili, on vlastně mě tlačili k tomu, že bych tu knihu měl udělat. No a já jsem samozřejmě s chutí na to přistoupil a byla tam docela pěkná debata o rozhovoru, jako o žánru, protože já jsem vlastně začal ty rozhovory dělat ze zbabělosti, vůbec ne z nějakou perspektivou, protože jsem neměl odvahu psát normální prózy, protože jsem si říkal, tím bych neuživil rodinu. Tak musím dělat něco, co je prodejný, což se teda díky tomu dálkovému výslechu podařilo, protože to má do dneška 31 překladů a 13 vydání, když do toho počítám i samizdat nebo takový to kuriozní s Lupou malý a takovýhle blbosti, ale těch takže asi 11 skutečné vydání. No a tam pak byl ten, já když jsem se vrátil, teda když jsem odešel do exilu a začal jsem tam uvažovat o těch rozhovorech, tak jsem, a neměl jsem žádný peníze vlastně, tak jsem z knihy, abych si tu němčinu obrousil a něco čet, tak jsem je sbíral na ulici, jak je lidi vyhazovali. Tak
jako tady byly železní neděle, tam byl špermil, ale tam se dávalo všecko, právě i knihy. Tak já jsem si tam vždycky vybíral na čtení a našel jsem tam dva svazky rozhovorů z Playboye. A ty byly v té době jako na žurnalisticky strašně vysoký úrovni v těch 60. letech. A díky editorovi, který vymyslel, že to nebude dělat žádný redaktor ty rozhovory, ale vždycky, že musí sehnat ta redakce někoho, kdo je na stejné úrovni, když se skladatelem, tak skladatel, když malíř, tak s malířem a tak dále. Že potom prostě ty otázky jsou trošku zajímavější, než když je to jenom laické. No a to mě pak přivedlo i k tomu, že jsem si trochu otevřel víc toho knížete ten večír u toho vína, protože on, když mě řekl, že zná ty předky od nějakého 13. století, tak mě v tu ránu napadlo, že to můžu otočit a říct, no, že to je docela málo, že když on bude počítat jako mýho předka krále Davida, tak je to o 2000 let díl. A v tu ránu jsme prostě už byli na tom dobře. No. On pochopil a byla už legrace a šli jsme dál. Takže takhle to je pro mě kníže asi. Já tě teda jenom doplním s tím časem, který v tom majetku hraje roli. Na Hluboký sídlí Stepan Dlouhý, který je vlastně šedá eminence nejenom na Hluboké, ale celé jeho české politiky. A traduje se, že se Schwarzenberg s panem Dlouhým setkali a že Schwarzenberg mu říká, víte, my jsme to dávali tady dohromady 300 let a vy jste to stihnul za 10. Můžete mi říct, jak jste to dokázal, jako vy jste opravdu talentovaný člověk. No? Jak to skončilo, nevím. No. Já trošku otočím, když si říká, jak jste se scházeli, teda jak jste jezdili na ty lyže, tady nejbližší rodák asi vlastně z toho exilu je z toho tvýho, nebo z toho okruhu je Jiří Gruša z Pardubic. A mě napadlo, jestli říká, že tam jezdil Gruša lyžoval? Depák. Gruša a Brousek vůbec ne. Ty samozřejmě... Ty chodili po těch Alpách a zpívali budovatelské písničky. A když přijel ještě Steiner z Ameriky, tak říkali, že musí tady založit bunku KSČ, aby trošku rozložili ten kapitalismus. A, takže to byla taková zábava těchhle z těch pánů. To se mě něco zeptat, než trošku odbočíme. Tak... Když jsem teda se vrátil k tomu exilu, tady v téhle knižce, to jsou vzpomínky exilový orly, to je vzpomínky právě na ty přátelé z exilu, tak tam začíná ta vzpomínka na Arnošta Lustiga, citací, kterou říká Lustig. Exil vezme člověku skoro všechno, ale jenom na začátku. Potom mu už jenom přidává, obohacuje ho. Umožní mu očistit se, vrátit se k podstatnému, k tomu, co v něm bylo zahlušeno všedností. Máš tu zkušenost z exilu taky takovou? No já bych to doplnil ještě. Milan Kundera mi vždycky říkal, že exil je výborná věc, protože člověk tím získá druhý oči. Že se dokáže dívat on teda na Čechy francouzskýma očima a na Francii českýma očima. Že to je vlastně ten největší dárek, který můžeme z toho mít. A to si myslím, že je pravda. Z toho vlastně člověk žije do dneška, když komentuje nebo tak, že si uvědomí jako ty rozdílnost těch pohledů a může to trochu srovnávat. Chce to samozřejmě zároveň sledovat to, co se v té zemi děje, když to musí komentovat. Takže je to pravda, no.
Ty se zvrátil vlastně velmi rychle z toho exilu, na rozdíl od těch, ty jsi měl tu výhodu, že jsi tam vlastně nebyl tak dlouho v tom exilu, protože spousta 12 let, ale spousta exilantů tam byla mnohem déle, že jo, Petr Král, který velmi dlouho, a básník Petr Král, který dlouho váhal, jestli se vůbec má jako vrátit. A někteří dokonce se nevrátili vůbec. Měl jsi nějakou, jako, přemýšlel jsi o tom moc, jestli se vrátit nebo nevrátit? Vůbec ne, ale to bylo dáno tím, že já jsem někdy, já jsem prvních 5 let jsem vlastně se živil psaním rozhlasových her v Německu, že tam bylo 11 stanic, které je vysílali, takže to šlo. A i když se opakovali v jiné stanici, tak byl poloviční honorář, což bylo dost. Když za tu hru byly 2, 3, 4 tisíce, podle toho, jak byla dlouhá v markách, tak to už byl docela slušný peníz. A po těch asi 4-5 letech jsem se rozhodl, že to zkusím psát sám, že se to nebude překládat. A napsal jsem 2 ty hry a když jsem pak seděl s tím režisérem v režii a slyšel jsem to, jak on tu hru vykládá, jak jsem pochopil, že musím hned přestat. Protože prostě, když člověk nezná v tom jazyce cizím Bibli a pohádky a nemluvil tak s maminkou, tak ty posuny v té konotaci jsou tak velký, že ten výklad prostě... Tam mě to zhnusili hrozně rychle, ten můj pokus a tu frajeřinu, že to budu dělat stejně jako oni. No a tím pádem jsem se pak dal místo na ty hry, na knížky a ty jsem psal samozřejmě v češtině. No a tím pádem, když se všechno to otočilo tím listopadem a zavolal mi Václav Havel, ať přijedu a rychle privatizuju jedny noviny, tak jsem neváhal ani minutu. No, prostě jsem věděl, že bych to mohl dokázat. No. Protože to vlastně, ta privatizace spočívala v tom najít v Evropě někoho, kdo to bude financovat. Jo. Takhle primitivní to bylo. V těch novinách jsem strávil tak 10-20% času a jinak v letadle a scháněl ty peníze. A myslíš, že se ti to povedlo? Tenkrát jo, pak teprve, když prostě to koupil od Němců Babiš, tak to šlo dolů, no. Ale tenkrát tu privatizaci, protože vy jste museli založit vlastní společnost, co byl největší problém pro tebe, teda kromě těch peněz, teda se na to RSANA, ty do investora do toho, ale řekněme personálně, jako, co si najednou měl srovnání, jak vypadají noviny a novináři v Německu a teď si přišel sem a tady to samozřejmě bylo jiný. Co byl největší problém? No, samozřejmě z těch novin, když já tam nastoupil v březnu 90, tak ty jako šéfové komunistický, ty odešly nebo byly vyhozeny, ty byly pryč, no a ten zbytek byl zlenivělej. Tam bylo tak 1/3 lidí, kteří bylo možné s nimi do budoucna dál pracovat. No a ty to vyřešili se mnou hrozně jednoduše, protože věděli, že bych je všechny vyhodil. Tak vyhodili mě a bylo to vyřešené. A oni je vyhodili taky, ale za rok. A to jim stačilo, že oni si zvýšili platy a tak. A pak teprve se nechali vyhodit. No. Nebo je vyhodili ty noví majitele. No, ty jsi mi to říkal, že tě vyhodili vlastně strašně rychle. No ne, no to mě vyhodili, takže já podepsal s tím Ersánem smlouvu, ťukli jsme si šampaňským a oni byli 10 metrů pryč a oni mi řekli, už tě nepotřebujeme. No a bylo vymalováno. No a... Jak to na tebe, když si vzpomeneš dneska, tak jak to na tebe zapůsobilo teda? Protože čekal jsi to trochu, nebo tě čekal? Ne, to jsem vůbec nečekal. Nejvíc to nečekal teda ten Ersán, kdy přiletěli hned zase zpátky, protože to vůbec nedokázali pochopit, ale
Tak já se přiznám, že mě to bylo skoro jedno, protože jednak jsem zůstal spolumajitelem, akcie mi nemohli vzít a věděl jsem, že ty akcie mají nějakou nebo budou mít nějakou cenu a to mě na nějakou dobu, když to bude nutné, tak je prodám a budu mít z čeho žít, ale nebylo to třeba, no. Já dostal hned další nabídky a pak jsem založil Týden. Takže, ale zase se stalo to tež, co vlastně v tom prvním, že jsem víc než abych strávil čas v těch novinách, tak jsem zase scháněl po světě někoho, kdo do toho dá ty peníze. Ale protože díky tomu, té Mladé frontě, jsem už ty lidi po světě, těch pár šéfredaktorů, to je stejně malá parta i v té Evropě, tak jsem je znal, tak jsem toho investora sehnal rychle, Springera v Hamburku. Tam byl von Arnim, takovej prostě jeden z těch ekonomických ředitelů a to byl strašně takový solidní chlap a tak s ním jsme se domluvili, ale ten mi taky natvrdo řekl, že aby to prosadil, takže musím prokázat, že rok ty noviny budou existovat, teda ten časopis, jo, že to rozjedu a že to bude ten důkaz, že jsem schopný ten časopis vést dál. No a peníze, které jsme měli, které jsem tak pozbíral s tím partnerem Jaroslavem Kovaříkem, právníkem z Moravy, tak ty nám začaly brzy docházet. Samozřejmě rok je hrozná doba na to platit prostě všechno. A protože to nevydělávám. No ale naštěstí jsem znal toho knížete a ten mi půjčil 18 milionů hned, bez jakýchkoliv. A tím jsme přežili ten rok a pak to Springer zaplatili s úrokama zpátky, ale takže takhle jsem se vrátil vlastně ke knížeti. A v tom Týdnu si ale taky nevydržel? Ne, tam to ale bylo po 5 letech jinak. Protože v Evropě všichni chtěli někde něco mít na tom východě, ty nakladatele. No ale každý měl všude nějakou trošku. Tak se mezi sebou pak dohodli a rozdělili si ty země, kde bude soustředěný to, ten nakladatel a na ten, ty Čechy vlastně a Morava a Slovensko tenkrát v tom dělení prostě vyhráli Švýcaři a tím pádem se vyměnili vlastně ten Týden za tiskárnu se Springerem a tím pádem my jsme spadli pod ty Švýcary a ty chtěli jenom bulvár. Takže jsem do toho Cirichu zajel a tam jsme se u vína rozešli za pár minut, že tohle já dělat nebudu. No ty Švýcaři vlastně, oni, abych se vrátil zpátky, oni nejdřív tady udělali ten dobro ze začátku Týdeník, Profit, co by se jmenoval, a pak založili Blesk, oni tady zakládali Blesk, jo, který dneska patří k Třetínskému. Prosím tě, ale dobře, noviny, dostal si úkol zprivatizovat Mladou frontu, ale hodně lidí tenkrát jako zamířilo do politiky. My jsme se tady s otcem Backem bavili o pokušení moci, ty jsi měl pokušení do politiky? Já? No. Ne, to ani ve snu. Ani ve snu. Ne, no tak ta politika jednak prostě ta zkušenost jako rodová, tak moje byla taková, že to nešlo ani, no. Dokážeš to rozvést, tohleto trošku? No tak v první řadě ta je, jít do politiky znamená vlastně jistou loajalitu k nějaký skupině ideologický a
ideologie, to je prostě stejný jako náboženství, nebo tohle já neumím, no. K tomu já mám prostě, ta svoboda myšlení je pro mě zásadní. Takže tohle neumím, to i teď vlastně, teď to je v tiskárně asi týden, jsme dodělali knížku s rabínem Karolem Sidonem a tam vlastně, teď my jsme spolu dělali čtvrtá kniha, ty tři, ta třetí byla o 7 slovech jenom. To znamená, že i každá kapitola byla jenom o jednom slově, jo, ty základní, láska, mír, a pravda a tak. A od té doby jsme si říkali, že bychom měli udělat ještě na závěr si střihnout jednu knihu, ale nemohli jsme přijít na to, o čem. 10 let jsme takhle chodili na pivo, že něco vymyslíme a nic nás nenapadalo. Až jednou, když jsme si povídali, tak jsme zjistili, že furt mluvíme o lži, jako o fenoménu. No a tak potom, když přišel nakladatel za mnou, že by jsme měl s tím rabínem něco udělat, tak jsem řekl, že bychom se pokusili udělat celou knihu jenom o jednom slově, a to je lež. No a to jsme dělali od minulého května do teďka, no. A tam součást toho právě je o tom, že my tam rozebíráme, třeba ta poslední kapitola je právě o válce v Gaze teďka, a je to celý prostě o těch třech problémech, že je, jiný je příběh prostě biblický toho území, jiný je historický a jiný je politický. Že problém prostě nějakého míru je skoro nemožný, pokud se všechny ty argumenty pletou mezi sebou. Protože není možný v tu ránu se na ničem domluvit, když se míchá prostě Bible, historie a ideologie. No a tam se dostaneme do takového střetu o tom, že já nejsem schopen tohle přijmout. A zatímco v okamžiku, kdy tam z obou stran je ta církev do toho zapletená, takže tam vlastně ten mír není, a on se mi začne vyptávat, proč já to nejsem schopný. Takže tam je to docela vysvětlený. A je to těžký to vysvětlit, ale no, ale nakonec to pochopil i rabín. Snad to vlastně na to, co mě napadlo u Karla Schwarzenberga, protože to je stejný případ, že ty seš vlastně ateista, nebo smrtnu do toho. A Schwarzenberg byl hluboce věřící, že jo, katolík, teď se bavil se Sidonem, což je zase hluboce věřící žid. A mě na tom zajímá právě, nebo líbí se mi to v tom, že dneska problém je, když se vlastně zamýšlíte nad tím, jak společnost funguje, tak přestal fungovat v podstatě schopnost dialogu. Ty sociální sítě vedou k tomu, že lidi se chtějí jako vlastně jenom sebe potvrzovat, jsou to ty takzvané bubliny, že lidi se chtějí bavit jenom s tím, kdo s ním souhlasí. A vytrácí se prostě ta schopnost mluvit s někým, kdo si myslí něco jiného, má jiný názor na svět. A v tu ránu, jako prostě ve chvíli, kdy se potkají dva lidi s tím jiným názorem na svět, tak spolu nejsou schopní mluvit. A vy spolu jste schopni mluvit byli. Narazili jste někdy na nějaký problém spolu, nebo čím se vysvětluje, že jste si takhle, já to vezmu pozitivně. Jak si vysvětluješ, že takhle odlišní, řekněme ideologicky, dva lidi, že se spolu dokážou bavit? No, já jsem žádný ideologický rozpory moc neměl s nikým z těchto dvou lidí. Tak jednak Schwarzenberg prostě
že jak se rozrodila šlechta a tak, to byly vlastně jako vždycky spojený s tím Bohem, protože to jinak nešlo. Takže bez té boží vůle by nemohli být králové, knížata a tak dále. Takže na tom to bylo celý založený, ale v myšlení to toho Karla Schwarzenberga neomezovalo vůbec nijak. A to lze říct, kdyby nebylo války, tak vlastně v tom dialogu s tím Karolem taky nedošlo k nějakému pnutí v tom rozhovoru, protože pokud se bavíš o lži, no tak Bible nebo řekněme Starý zákon je plný příběhů se lží. Prostě lež je součást běžné komunikace od jak těživa. Takže tam já jsem v tomhle s těmi lidmi neměl nikdy problém. A oni s tebou taky? Asi ne, když jsme dodělali tolik kníže. No dobře. Lež jako komunikační figura, řekněme, je takový obecný mínění, myslím si, trošku pokleslý, ale že stejně nám v těch novinách nebo v televizi lžou. Myslíš si, že je na tom něco pravdy? Tak jistě jsou celé noviny založeny jenom proto, aby se lhalo, nebo aby se vydělávaly peníze. Takže to pravda určitě je. Ale tak samozřejmě lež mezi, když si vememe, o tom jsou celé knihy, i v Čechách vyšla psychologie lži a tak dále. Prostě lež a pravda, to je úsečka s dvěma konci, že? A mezi tím je celá škála jako možností. Teoretici rozlišují černou lež, bílou lež a mezi tím růžovou lež. To znamená, bílá lež je ta, že lžu proto, abych neublížil tomu. Třeba pan doktor by nám to vysvětlil, když se musí lhát. Ta černá je opačně, abych já zvítězil nad někým, a ta růžová je, že pro obě strany je to jako výhodný. Tak to je taková klasifikace amerických profesorů, ale je pravda, že ve spoustě momentech, hlavně platí to základní pravidlo, že aby lež fungovala, musí obsahovat kus pravdy. A o tom to je. No. Dotaz? Já nebudu mluvit o lži, ale jenom se zeptám, kdy jste začal s němčinou? A druhá otázka, když jste studoval politické vědy v Moskvě, co jste se tam naučil? Nic, ale poznal jsem ten svět a kvůli tomu, že jsem tam šel, protože jsem měl v plánu, chci být dobrý novinář, musíš studovat v Rusku a v Americe. Takže to bylo docela jednoduché. Ta škola byla úplně k ničemu, ale bylo tam pár zajímavých profesorů, s kterými se ale dalo bavit mimo tu školu. Asi z těch, já nevím kolika, tak dva si pamatuju takový dobrý. A ani jeden z nich nebyl Rus, jeden byl Korejec a druhý byl krymský Tatar. A s němčinou jsem začal někdy ve 4 letech, protože babička se snažila se mnou mluvit. Byla vídeňská židovka, která byla její prostě mateřština, věděla, že je dobrý, kdybych byl bilingvně prostě vychovaný, tak se snažila. No, do toho roku 48 pak mě okřikla, když jsem chtěl říct něco německého před lidma. Takže pak jsem to zase zapomněl. To honí dodatečně. Takže mluvíte kolika jazyky? Ne, v podstatě jenom česky. Dobře, jenom těmihle.
jsem se chtěla zeptat, jak vidíte nebezpečnost dnešní situace, nebo nepolitický? Jako všude, ve světě. No ve světě. Ukrajina, Gaza, v současné politické situace. Tak v okamžiku, kdy jsou dvě války, tak samozřejmě to největší nebezpečí je, že to využijou ten rozpad toho starta quo, využijou i jiný země to největší ohnisko dalšího, kromě teda toho arabsko-židovského konfliktu, je určitě ten čínsko-talivanský konflikt. Toho se skutečně bojím a o tom vycházejí už ve světě i studie, že zcela bezpečně, a teď zrovna jeden z těch šéfů jednoho z těch think tanků americký vlastně mluví o tom, že Amerika by zcela jednoznačně se dala na stranu toho Tajvanu, protože o tu Asii má Amerika větší zájem než o Evropu a vlastně by tu Evropu opustila. No. A ta Evropa skutečně má 50% nebo i víc té kapacity, jenom ten zbytek jde z Ameriky. To znamená, že i to dělení těch atomových hlavic je asi 150 na 150. A jediná pojistka, která tam je ve Francii, protože Francie má asi 300 hlavic, ale zároveň nepodléhá NATO. Ty mají výjimku, ty si o tom můžou rozhodovat sami, ale není to právně vyřešený, aby mohli pomoct těm druhým. Prostě s těmi atomovými zbraněmi si zachází Francie sama. Takže jediná pojistka by byla vymyslet nějaké to spojení s tou Francií. A mě to je s tím, že to využije právě ten velký konflikt, využije někdo menší, což vlastně máte v přímém přenosu také, že víte, že Irán dodává na Moskvě ty šáhydy a pravděpodobně další zbraně a na masivní podporu z municí dostali z té Mlňavé k Severní Koreje Rusové. A tamto nebezpečí je reálný, protože obě ty dvě země mají podobný problém, jako má dneska Rusko. Ten vtip asi znáte, v čem se Rusko liší od evropských zemí. Že každá evropská země má nějakou tajnou službu. To jsme srozuměli samozřejmě. Akorát, že Rusko tam má tajná služba stát. Jo? Tak. A v Koreji je to podobný a bohužel v tom Iránu je to vlastně, tam je to trošku složitější, ale já jsem právě v době, kdy Irán Bush mladší zařadil do říše zla, tak jsem se tam měl podívat a potvrdilo se mi, co jsem tušil, že sami Iránci, že jsou to Peršani, tak to jsou ohromně přátelští, vzdělaní, velmi sebevědomí lidi, ale mají smůlu na to, co tam vládne. Jo? Jako je to, ten pocit, který jsem tam měl, tak byl, jako, že jsem v zemi, která se hodně podobá Československu v druhé půli 80. let. Jo? Že to povědomí, ty lidi jsou v podstatě liberální, jako prostě velmi vzdělaný, ale že tam je nahoře, to je přikrytý tím deklem a tam je to složitý v tom, že tam je na jednu stranu to vládnou ajatoláhové a na druhou stranu od té revoluce, tenkrát, když svrhli šáha, tak strašně vzrostla moc revolučních gard, který v podstatě fungují tam, v tom Iránu, stejně jako KGB v Rusku. Jo, že oni to ovládají. Dokonce to jde tak daleko, že ty ajatoláhové už dneska cítí, že ty revoluční gardy fungují jako v podstatě gangsterský podnik. Jo. To jsem tam zažil i jako prostě v té nižší pouliční úrovni. Jo. A ne, že by se mě to dotýkalo, jenom jako, že jsem jako viděl, jak to vlastně funguje. A že dokonce se říká, jako, že no, tak je to
může to být drep, ale že si pamatujete, jak Američani dokázali trefit toho generála Sulejmáního, což byl velký problém, a samozřejmě pro Irán to byla těžká, prostě těžký ponížení, ale že to bylo s tím souhlasem Ajatolláhu, protože ty se báli, že on ten Sulejmání obrovský charismatický člověk a že v podstatě přebírá moc. Jo? Čili to byl způsob, jak se tím revolučním gardám ubránit. Nevím, jako, jo? Je to prostě, ale je to taková, není to příliš zase fantastická teorie. S tím Ruskem, řekněme, když jsme se dostali na tohleto téma, co samozřejmě vychází spousta knih, Putin, jako jak vládne, jako prostě i u nás všechny překlady, jako je to literatury, ne, jako prostě naprosto neuvěřitelný. Jak ty se na to díváš? Protože ty Rusy taky znáš trošku, jako co tam vidí za problém? Jako v tom konfliktu teď, jako jak se to může vyvíjet? No, to si nikdo netroufá říct, ale tak i v Rusku, jako v každé diktatuře, ty tajné služby fungují jenom proti lidem v té země, ne, aby vlastně ty držej ten režim, hlídají, aby ta vláda byla udržena, aby se nic nezměnilo. Takže ten moment toho zlomu nebo ten společenský nerv někdy, když to přeženou, tak může prasknout, ale to člověk neví nikdy, čím to může být způsobeno, jak to tady nemá cenu spekulovat. No, a hlavně to Rusko je, nebo ti lidé v Rusku jsou zvyklí žít strašně chudě. To, co my vidíme v televizi Moskvu, Leningrad a já nevím, pár těch měst, tak to je úplná výjimka, ale když přijedeš na Sibiř, tak máš pocit trošku, že jsi v 19. století. A já právě, když jsem tam studoval, tak se mi tenkrát podařilo, a tam byly jenom 2 semestry, nebo 3, jak oni říkají, s tím, právě ten třetí musel být brigáda, a já jsem tenkrát přesvědčil všechny ty český studenty z těch fakult, že se musíme dostat co nejdál na tu Sibiř. Takže jsme byli u města Barnaul, což je skutečně úplná střed, takhle, když vidíte tu mapu, tak střed je Barnaul. Když nás tam vítali, ten nějaký šéf APKOMu, jak se tam tomu říkalo, toho kraje nebo tak, tak si pamatuju na tu první větu, že říkal, no jsme o něco větší než Francie. A takže to jsou obrovský lány, vlastně víceméně neobydlený nebo velice řídce obydlený. A tam dobytek a tak je vlastně něco, chodník není nic, všechno to běhá. Tam mají tam takový ty letní kuchyně, ty ženský vařej venku. Bylo to tam pro nás prostě nepředstavitelný. Že? A pamatuju si, my jsme tam jezdili pro cihly. My jsme nebyli v tom Barnaulu, ale vedle obci Šipka. A když jsme tam poprvé přijeli na nákladňáku pro ty cihly, tak se tam seběhlo řada lidí, sedli si na bobe, koukali se na nás. Když jsme se jich zeptali, jako co se děje, tak oni říkali, jak je to divný, že jsme z takové dálky a vypadáme jako oni. To bylo takovýhle, ale hlášky tam byly každou chvíli prostě. Nebo se nám snažili dovést nám do města ukázat tramvaje. To byly ale z Tatry z Prahy, že jo. A my jsme říkali, že dobře známe, že to jezdí u nás ve městě, protože tam je továrna na Smíchově. A oni se strašně urazili a ukazovali nám ty výrobní cedule, protože to bylo v azbuce. My jsme to vyváděli prostě.
to se jim nedalo vysvětlit, že to byl někdo v Rusku. Takhle to bylo úplně se vším. Nebo tam přivezli, tam byl suchý zákon, takže se tam nesmělo chlastat. Ale aby tam ty lidi vydrželi, tak jednou, a teď nevím, jestli za týden, za měsíc, to už jsem zapomněl, tak přijel nákladák s tou vodkou, každý si za 3 rubly koupil tu flašku a vypili hned celou toho auta. A tam s tebou praštil prostě na zem a až ho zima v noci probudila, tak stála, pak se nějak očkrábal domů. No. No, narazila jednu věc, mi připomněl, pro nás je nepředstavitelný v tom Rusku, v jakým informačním světě oni žijí. Jo? A já to mám, teď to mám čerstvý, já učím jednou týdně malí lidi z venku, většinou z východu, český v jednom kurzu. A mám tam Ukrajince, jsou tam nějaký Rusky, kteří už jsou tady díl, a z Kazachstánu tam je někdo. A v těch kurzech jako ono to, se to prolíná jako jazyk, ale zároveň český reál je, aby se jako dokázali tady pohybovat. A narazili jsme tam na jednu věc, oni se na něco ptali a zabrousili jsme do ruština, čeština. A teď je ta jedna dívenka z Kazachstánu, tak ta se zeptala, jakože ta říká, no mně babička říkala, že tady u vás v Čechách jste nejdřív mluvili rusky. Takže se trošku vyděsil, jako kde to má, ale že zrovna tuhle tu věc mám jako takový rukopis o ruštině v Čechách a mám zrovna čerstvě nastudováno, jak to je s těmi jazyky slovanskými, takže tak se mi to mohlo vysvětlit, že prostě český stát se etabloval už zhruba v 19. století, začíná česká státnost, kdežto ta ruská... Státnost je starší. No, ještě starší, ale no, ta ruská... No, ale ta... V devátém století. A že ta ruská začíná až někdy zhruba ve 14. století se začíná formovat a že původní, samozřejmě to, co je, pak je Rusko, že ta původně to byla kyjevská Rus, že Kyjev je původní jaksi státnost, ta, která se pak přesunula do Moskvy, když se moskevské knížectví začalo rozpínat. A takže, ale s tím jazykem to byla pro mě, jsem chvilku nevěděl, co na to mám říkat. Jo. A s tím jazykem jsem jim to vysvětloval, že my jsme tady měli tu staroslovenštinu, kterou vlastně Rusové převzali, když to vezmu velkou zkratkou. Jo. Takže pro ně, a to i pro ty ostatní, jsem viděl, jak je tahle ta informace vlastně pro ně šokující. Že oni nejsou ti první, jo. To bylo jako opravdu zvláštní chvilka teda, jako v tom, jo. Ale na tom vidíte, že samozřejmě je to i v tom, že v Rusku současným tam, když byste se ptali lidí někde, jako i normální člověk v Moskvě, tak tam oni drží tu interpretaci historických událostí, že oni nás sem přijeli v roce 68 osvobodit. A to tam platí prostě. Jo? S Rusem se, Rus je schopný se do krve hádat, že oni nás osvobozovali v roce 68. Jo? Jo? Takže to je prostě, co se tam děje, jako prostě to je jako pro nás nepředstavitelné. Takhle je to jednoduchý v okamžiku, kdy tam nebyla žádná střet nějakých různých proudů myšlenkových, tak oni vždycky věřili jenom tomu jednomu, tomu centru, nebyli kritický myšlení, prostě tam nemá žádnou tradici, taky i ty úplatky mají tradici prostě nekonečnou, protože tam státní úředníci neměli platy,
až do 19. století byli jenom živení s těmi úplatky. Proto, jak to známe z Gogola nebo tak, tam každý něco nesl, když chtěl něco, protože to byl, takhle to tam fungovalo. No. Takže tam to má hluboký historický kořeny. A co se prosím vás teda musí stát, aby teda ta společnost ruská prokoukla? Že ty sociální sítě na to neměly třeba nějaké vliv, že se dostanou? A ty se vůbec nedostanou k lidem. To se týká zase těch hlavních měst. Většina toho Ruska má jeden kanál televizní a jeden kanál rozhlasový. A ty jsou třeba teda ty muži povolávaný do armády. Co musí se stát ještě, aby trošinku ty lidi prozřeli? Teoretici říkají, že největší roli pak se hrajou zase ženy, který přijdou o své syny a manželi. No. Že to by mohlo být jeden z těch... že Putin znova vyhraje teďka prezidentské volby a... No, tak to nejsou volby, že jo? S tím, že to rozhodnou ženy, já ještě zavěděl, tak jsem získal rozhovor s Fernandem Arabalem, nedělal jsem ho teda já, to významný španělsko-francouzský režisér, který se tomu, který se vyjadřoval právě k tomu islámskému fundamentalismu a pronesl v tom rozhovoru krásnou větu, že islámský fundamentalismus skončí v mušličkách muslimských žen. Jo? A měl jsem na to jeden velmi tvrdý ohlas, že se představitel muslimské komunity v Čechách mi napsal ostrý dopis, že prostě žádá omluvu za tento výrok. Jo? Takže jsem musel ten dopis, abych mu odpověděl, tak jsem to konzultoval s předtím Turečkem, jsme formulovali prostě odpověď, která by právně obstála, nebyla napadnutelná, ale aby jsme tu debatu prostě nemuseli vést jako na to téma. Takže ano, ženy. Jako. No a to, těch teorií je více, samozřejmě i těch ženy, těch papalášů, který najednou nesmí nikam cestovat. A, takže tam to může jít z mnoha stran, ale můžou se hrát roli skutečně možná víc než nějaký disidenti. Dotaz nějaký ještě? Tak ty seš, no, to je asi zavádějící slovo, kdybych řekl, že jsi teoretik médií, jsi glosátor médií a poměrně dokážeš analyzovat spoustu věcí jako v médiích. A mluvíš na to téma, píšeš, napsal si na to poměrně dost textu na to téma. Jak bys si charakterizoval stav českých médií dneska? No já myslím, že naše jedna z největších bolestí je dána velikostí ty země. 10 milionů prostě lidí si těžko může uživit prestižní média. Ty jsou to je hrozně drahý. Já řeknu jenom několik takových čísel, aby bylo vidět, o co jde. Tak třeba u nás deník jako noviny, tak mají 60 až 100 redaktorů. V Německu se považuje, nebo ve Francii, že nejmenší počet redaktorů pro skutečný deník je 300. New York Times, Washington Post mají 1200 redaktorů. A před krizí měli 2500 redaktorů. To znamená, jenom třeba Washington Post, jenom oddělení, který se zabývá agendou prezidenta, má 50 redaktorů. Jo, prostě na všecko jsou tam odborníci. Když to u nás, ty kluci třeba musí napsat, nebo holky, 3 články denně a každý o něčem jiný a o něčem nic nevědí. I to, ten způsob vzdělání je tu nedokonalý.
protože u nás se studuje žurnalistika, zatímco ve většině těch zemí se žurnalistika studuje jako postgraduál po ukončení vzdělání nějaké skutečné odbornosti po magisterském studiu. Takže všechno je to prostě tady nedokonalý, tak v tom je ten základní rozdíl. No a potom samozřejmě je rozdíl v těch veřejnoprávních médiích, které vznikly jako v tom British Broadcasting Service byl prostě založený původně jako company, to FC bylo jako company, a v tom je ten rozdíl, že v okamžiku, když se to proměnilo, rozhlas britský byl 22 a po 5 letech se to proměnilo na to veřejnoprávní médium. A to bylo způsobeno proto, že ten John Wright, což byl první ředitel toho v roce 26, předtím rok dřív, než se to změnilo na tu veřejnoprávní instituci, tak tam byla generální stávka ve Velké Británii a on zjistil, že ta stanice fandí víc vládě než těm stávkujícím, že tam nemají oba silný hlasy. A zároveň, že majitelé těch licencí, ty kompeny, ho tlačí k tomu, aby vysílal víc, jak dnešním jazykem řečeno, pop music, prostě to, co lidi chtějí slyšet. Zatímco on chtěl, aby naopak lidi seznamoval se všemi žánry, aby si mohli pak sami vybírat. To byl důvod, proč nakonec vlastně mu parlament schválil ten nápad oddělit od politiky, od biznisu to rádio pomocí teda ty rady televizní nebo tenkrát rozhlasový. A to se u nás samozřejmě nepovedlo od samého základu, protože se ta rada sestavila z odložených politiků, kteří zase sloužili tím stranám, a takhle je to tady dnes. Čili my, u nás vlastně veřejnoprávní média nejsou. Chvíli se o to vždycky někdo snažil, ale pokud to bude pod tlakem těch politických stran, tak to nikdy nemůže řádně sloužit. No. V čem je to? Vysvětlíte to, co se říká, že veřejnoprávní média, to znamená Česká televize, Český rozhlas, no, jsou pod tlakem politiků. Jako, no, jo, aby jsme věděli, o čem je řeč. Jo? No, ty rady mají možnost, který si volí parlament, ty radní, no tak si tam dostrká svý lidi, většinou ty odložené politiky, a ty potom, ta rada, potom si tam zve ředitele nebo šéfredaktory a vyčítá jim všechny kritické pořady a kritické vystoupení a měří si to na sekundy, kdo tam z které strany byl ve zprávách a že to není vyvážený, no prostě jsou to blbosti, že jo? Protože ta vyváženost se nedá počítat na jeden pořád, ale musí se počítat prostě na vysílání třeba za měsíc nebo za rok, ale no prostě zneužívá se jazyk, ale to už jsme úplně něčeho jiného a základního, co se týká právě potom celé naší civilizace, že došlo k rozpadu hierarchie hodnot, na kterých ta civilizace stála díky těm novým médiím, to znamená i se vlastně vytratila role autorit, které vždycky byly těmi vzory dodržování nebo
nějaké té hierarchie hodnot. V okamžiku, kdy se ta slova vyprázdnila, kdy jsou zneužívána v pravý opak, no tak už ten dialog vlastně ztrácí smysl. Protože když slyšíte ty lidi prostě říkat bez zábran úplný blbosti, no tak tam není, to už není. Dialog je možný jenom tehdy, když je snaha pochopit tu druhou stranu a argumenty mají nějakou váhu. V okamžiku, kdy se tohle vytratí z téhle civilizaci na všech úrovních, vidíme od amerických voleb teďka, no tak s tím se už nedá, tam není prostor pro dialog, no pro naslouchání. To hlavní prostě v dialogu je soustředit se na to, co říká ten druhý, jo, aby pak mu odpovídat. No, když to tady jsou to dva monology lidí, kteří používají stejná slova pro úplně opačným obsahem. Jsou vyprázdněný jazyk. No. Ale veřejnoprávní, teda ještě k těm veřejnoprávním médiím. Dobře, z definice jsou vlastně i česká veřejnoprávní média jsou do velké míry podřízená vlastně politikům. Jak to vypadá v Německu? No, v Německu tam je ten model jiný. Tam je ty rady volí parlament, ale je to formální, protože ze zákona jsou vyjmenované organizace, které tam mohou posílat své zástupce, a jsou to církve, univerzity, města, jo, a prostě jsou to organizace, které mají nějakou prestiž, historii a tak dále. A je to tam dokonce tak, že když ta organizace třeba v nějaké době nemá sama odborníka, jako to jsou většinou, jsou to univerzitní profesoři jenom. My máme v celých Čechách jenom jednoho univerzitního profesora, na medie Honzu Jiráka. Takže i tady vidíte ten velký rozdíl. A tak si ho najmou na univerzitě, aby je zastupoval a hájil jejich zájmy, ale posílají tam odborníka nebo odloženého politika, který nemá možná ani uzavřený středoškolský vzdělání. Čili to je úplně jinak. No. A ty organizace za to, vlastně, aby si udrželi prestiž, nemůžou tam poslat vola mezi ty univerzitní profesory. To je celý. A ten parlament potom ty nominanty nechává tajnýma službama prolustrovat, si prostě nemají nějaký škralov. Víc nic, to je teda formální samozřejmě. Nevím, že by se stalo, že by si tam někdo dovolil poslat někoho, kdo by byl odmítnutý. No. A takhle je to většinou. Jsou tam buď teda ty univerzitní profesoři, nebo jsou tam emeritní šéfredaktoři prestižních novin. Což ale taky často jsou vysokoškolští učitelé, protože tam právě na těch postgraduálech učejí tyhle kluci. No. V Evropě jsou, ve všech zemích v podstatě jsou ta veřejnoprávní média nějakým způsobem ošetřena. Ošetřené? Máme výjimku, ve Finsku není. Jsou veřejnoprávní, přestože je tam nejdokonalejší ta pluralita těch názorů. To je velice zajímavý. Vůbec ta Skandinávie má ten mediální obec nebo tu mediální krajinu nejlepší. A Finsko nemá veřejnoprávně a je stejně dobrý jako ostatní ty země. A čím si to vysvětluješ?
No, vysvětluje se to nejspíš historií, protože ten, jak se tady po Kunderovi říká, unesený západ, a tím se myslí, že to Rusko nás uneslo, tak ono k tomu došlo už ve 14. století, že ta kra jako střední Evropy se vzdálila té západní Evropě, a to bylo díky tomu, že ve 14. století bylo na západě zrušeno nevolnictví a ve Skandinávii nikdy nebylo. To znamená, že když to u nás bylo zrušené oficiálně 1781, ale ve skutečnosti 1848, to znamená, že to individuální vědomí tu bylo potlačeno díl tím kolektivním vědomím, když to ve Skandinávii nikdy. A je to zase dáno tím způsobem prostě, že tam vlastně ty vzdálenosti byly veliký a každý se o sebe uměl postarat. A já když jsem tam jednou projížděl autem za polárním kruhem, už hodně vysoko, a na to se pamatuju jako dneska, to bylo někdy v roce 92 nebo 3, a já jsem, tam jsem vůbec ničemu nerozuměl. To prostě žádným jazykem se tam člověk nechytá vůbec. A najednou jsem slyšel Havel, měl jsem půjčený Wohnwagen, a tak jsem chtěl zastavit a zacouvat, abych ne, náhodou, kdyby tam něco jelo, tam skoro nic ne. A ale zapadl jsem do nějaký prolákliny, a protože to má motor vzadu, tak jsem už z toho nemohl vyjet. A teď jsem začal přemýšlet, co se bude dít. A první auto, které jelo okolo, tak začalo couvat, vytáhlo. No prostě tam ty lidi jsou tak zvyklí si pomáhat. Ani skoro nepromluvil, jo. Prostě to bude jako, no, vytáhat. Řekalo, jo. Ty veřejnoprávní média ještě Spojené státy. Oni tam sice veřejnoprávní média jakási jsou, ale z Evropy nejsou vůbec vidět. Z Evropy vidíme na média americká, že to jsou všechno privátní. Ne, no, ten rozdíl je, v první řadě to bylo tak, že oni zrušili, tam se to jmenuje British Broadcasting Service, nikoli British Broadcasting Corporation, jo. A bylo to hrozně jednoduché, v těch 60. letech zjistili, že ty úřady, které mají hlídat ty priváty, aby to byly vyváženy a blebleble, tak byly dražší, než kdyby se financovaly ty stanice, protože těch úředníků pak muselo být tolik v té zemi. Takže čistě z ekonomických důvodů to převedli na ten British Broadcasting Service, který má jediný rozdíl mezi náma a mezi tím corporation a servicem, a to je to, že tam musí být aspoň o 1% víc privátů. To je celý, počkej, ale funguje. O Velké Británii? Ne, o Spojených státech amerických. British Broadcasting. Teda, tam se to jmenuje, já nevím jak, no. Jo. Je to Broadcasting Service, prostě. No a čím... Public Broadcasting Service, jo. Je to. A čím si vysvětluješ, že teda ty... ty noviny, no, ve Spojených státech, že mají takovou sílu, jako, že v podstatě dokážou ten prostor informační prostě dost reprezentovat a naplňovat poměrně, jako řekněme, kvalitně. Že? Říkal jsi o tom, že teda počet redaktorů, že to je ekonomická záležitost samozřejmě, ale to není spasitelné. Jak je možný, že to funguje? No, ono to přestává fungovat všude díky tomu internetu a těm
jiným způsobu komunikace, protože lidi pak hledají už jenom potvrzení svých názorů v těch hle, jiných médiích. Takže nedá se říct, že to je, že se to týká jenom nás. Rozdíl je jenom v tom, že tam je vybudovaná staletí ta důvěra od toho 18. století minimálně. A to je asi celý, že tam je naučená ta vrstva politická to číst a podle toho se orientovat. A já bych v tom žádný jiný rozdíl neviděl. Ale je to doopravdy v tom, že v některém prostředí je ta autorita toho vzdělání ještě stále platná, ale s tím Trumpem a s tou Fox News a s těma hled už to taky strašně padá, no. Protože to jsou ideologové a od toho, od té ruské televize se moc nelišej. Myslíte, že má nějakou šanci vybudovat Spojený národy evropský? Teď ten Putin nás dal dohromady. A že by to pomohlo i třeba, že by pak tady byli, už jsem starý, už končím, ale koukám se na to dopředu, evropské noviny, které by byly kvalitnější než naše média? No, evropské noviny by byly možné jenom, kdyby existovala evropská vláda. Ano. V okamžiku, kdy tohle nebude, tak to nemá šanci, protože se každý soustředí jenom na sebe. A tak daleko ta Evropa není. No, no tady jeden pokus takový jako drobonkej byl, Vyšegrádský teda, Česko, Slovensko, Polsko, Maďarsko. Možná si vzpomínáte, vycházela příloha Středoevropské noviny v 90. letech. Byly to mutace, právě, které vycházely v těch čtyřech zemích. Tahom tam byla Gazeta Vyborča a připravovalo se to, teď si nevzpomenu, myslím, že to bylo jednou měsíčně, že to vycházelo. Jo? Ale taky to zahynulo na tom, na tý, jako jednak ekonomicky, musel to někdo platit samozřejmě, a jednak vlastně tam ta vůle k tomu to dělat jako nebyla tak silná, aby to prostě se to jako zadrželo. Zaniklo to poměrně záhy. Pamatuješ si na to, Karle? Jo, pamatuju. No, fungoval si v tom trošku, že? A jo, něco chtěli, ale to nevypadalo to od začátku, že to má budoucnost. Prostě budoucnost, to opravdu ne. Jo, je to problém, protože byste to museli dělat ty mutace ve všech jazycích, je to strašně nákladný. A tam se to dostává do problému. Možná by byl takový projekt realizovatelný, když si vezmu současnou situaci, jako internet. Jo? V internetových webových podobě. Jo, protože dneska papírové noviny vlastně jsou strašně pomalé proti té rychlosti, která v celém tom mediálním prostoru vládne. Jo? No jenže ta aktualita je právě to největší nebezpečí, protože to je ta banalizace, jo? Protože z té rychlosti nejste schopni udělat nějakou důkladnou rešerši, analýzu, srovnání. Prostě tam vítězí ten, kdo to rychlejc prostě pustí, ale v okamžiku, když se to pustí bez nějakého širšího kontextu, no tak to má vlastně bumerankový efekt. No, no tam je asi v současných médiích je problém právě ta rychlost, vidíte, že se něco stane a ty
média, ty redakce jsou tlačený, aby k tomu okamžitě něco dali, okamžitě. V podstatě nemají čas ani pořádně si to ověřovat, jo. A teď to bylo vidět poměrně zřetelně, to bylo vidět s tím prosinci s tou filozofickou fakultou, jo. Jak prostě, jak to šlo rychle do médií, a jak ten tlak na to, aby o tom měli ty média co nejvíc okamžitě, tak vedla k tomu, že sice jsme věděli, že se tam něco stalo, ale ty informace skutečně byly strašně vágní a bylo tam vidět, že prostě každý by to rád nejradši vykládal podle svého. Jo? To je to strašný riziko, to ty médií. Já jsem třeba dost rád, že v těch rovinách dneska nejsem, jo? Protože si nedovedu představit, jak bych ošetřil to, že neujedu. Jo? Protože by se po mně chtělo, abych okamžitě dal třeba 20 řádek k tomu, jo? Co tomu máte rád, když vlastně nevíte, co se děje. Jo? A oni to dělat musí. Jo? Že ten novinář dneska je pod takovým tlakem a dostáváme se tam k tomu pokušení, jo? Jako, protože zejména ty televizní novináři, tak to je zvláštní sorta novin, oni tam jim zafunguje to, tam to není pokušení moci, ale pokušení popularity, že oni mezi sebou, jak by řekl z těch redaktorů tam, říká, to si nedovedete představit, jak se ti nejznámější moderátoři nebo reportéři, jak si hlídají, jestli náhodou ten jejich kolega není na obrazovce déle než oni. Jo? To je hrozný, nepředstavitelný. Jo? Tak já jsem televizi nedělal, takže pro nás je to trošku cizí svět. Jo? Ale že ty tlaky a to pokušení, jak se o něm mluvil, no, takže to je na všech úrovních a v různých oborech. Karle, jakými pokušeními jsi prošel? Tak samozřejmě všechno tohle, co člověk zažil v nějaké podobě i v těch novinách se bojuje mezi lidmi o ten prostor, jak kolik je komu dáno, jestli můžu napsat celou stranu, nebo dvou stranu, nebo tří stranu, to existuje a je to asi přirozený, ale to musí mít člověk prostě sám v sobě nějaký korektiv a nevím, jestli to jde získat. No. Dobře, teď mi trochu utíkáš z otázky. Já jsem zvětal na pokušení. Která pokušení, ale ho to napsal dokonce hru, to jaké pokušení třeba, jako jestli máš nějaké pokušení, které musí odolat. Jako po politice jsme se bavili, to připadalo o nějaký jiný pokušení. Pokušení? Jsem občas měl se flákat, ale nějak mi to nevyšlo moc. Tam je furt ten boj vlastně u každý knížky, kdy to má člověk odevzdat, že jo? Protože vlastně se dá furt na tom pracovat a vylepšovat to. Ale zároveň to musí člověk v nějaké chvíli odevzdat, tak jsou buď dvě možnosti. Buď to má člověk v sobě, že ví, že tady už by blbnul, už by to prostě mohl i kazit. A nebo má to štěstí, že má chytrýho nakladatele, který mu dá deadline a pak to musí prostě do nějakého času odevzdat. A pokud je to vzdělaný a chytrý kluk, tak to ten nakladatel nebo kolega, no tak ho vlastně donutí to odevzdat, tak kdy to není ještě přepečený, to je asi to hlavní, no.
No počkej, teď jako trošku, když jsme dělali ty tři knížky spolu, tak já jsem ti žádný deadline nedával, já jsem se jenom vždycky zeptal, tak už to máš. A ono to, a ty jsi to dopsal, jako. No, tak to bylo takový jemný povídnutí, no. Ale tak ono to vzniklo tak vlastně, že mě... Jednou jsme se potkali před Stavovským divadlem a Zdenko mi povídá, a nemáš nějakou knížku pro mě? No na to člověk řekne samozřejmě něco bych našel. To zase neodmítnu takovou nabídku, to nedostane člověk každý den. A myslel jsem si, že protože jsem v té době psal asi dva roky fejetony pro Český rozhlas, že by se z toho dala vybrat prostě výbor, udělat jako... No a pak jsme se potkali za rok někde jinde a on říká, jak jsi daleko, a já jsem říkal, no tak dobře, já se na to podívám. A vytisknul jsem si všechny ty feltony, protože to měl v počítači před, na jednom místě, a dal jsem si to v posteli a vždycky jsem večer si jich 30-40 přečet a dával jsem je na dvě hromady, na to, co se mi zdálo, že by se dalo tisknout, a na to, co ne. No a z těch nějakých 150 nebo 130 mi na té hromádce, co tisknout, bylo jenom 6 jich, ale měli to štěstí, že skoro všechny byly o babičce. A z toho vlastně vzniknul ten osmý den týdne, že jsem pak vlastně si vzpomněl na to dětství a řekl jsem si, tak z toho udělám jako těch 52 nebo kolik jich bylo. 52 nebo 53, když jsem napsal osmý den v týdne, tak jsem taky přidal jeden ten týden. Myslím, že jsme zůstali dva, ale to bych musel spočítat. Myslím, že to tak ne, je, že já tam kvůli tomu přidal ten jeden týden ještě navíc. Ten, který nikdy neexistuje, o kterým člověk rád sní. No, takže takhle to bylo. A protože mě potom Zdenko říkal, že se to docela prodává, tak asi bych nenapsal něco dalšího. A já jsem to samozřejmě hned odmítl, protože nastavovaná kaše vždycky už chutná hůř, ale přece jenom to ve mně nějak zafungovalo, že jsem říkal, ten dědeček byl taky zajímavý. Takže s ním jsem prožíval to znárodnění a vykrádal jsem s ním jeho továrnu. A to se mi hrozně zalíbilo, protože když mu znárodnili, on vyráběl hračky, jenom takový dětský lodičky, tak jsem vlastně byl u toho, když on říkal babičce, že ty lodičky, co má už zabalený jako na distribuci, takže je komunistům nedá, že to rozdá dětem. No a já, když jsem tohle, a že tam v noci dojede, a že určitě, ono je to sice zapečetěný prý, ta fabrika, ale že ten správce je kamarád, takže to on nějak zařídí. No a já jsem chtěl být u toho, tak jsem ho přesvědčil, ať mi veme, on vzal malej nákladáček a v noci jsme tam najeli, oni mu tam naskládali ty bedny s těma lodičkama a my jsme pak jezdili po Praze a příbuzným jsme dávali celý ty bedny, vždycky každému jednu, a pak nám prostě jedna zbyla. A on říká, já to nemůžem přivést prostě na chalupu, a to by, kdyby tam viděli, jak přišli na to, že jsme to vykradli, tak jsme si jeli Výlovým dolů k Sázavě a tam jsme ty lodičky pouštěli. Protože tam byl takový ten proud, tak je zase vracel. A dědeček říkal, vidíš, jak mě mají rádi. No, takže na tohle jsem si vzpomněl a pak jsem na toho dědečka začal
vzpomínat a na jeho historky. Oni byli s babičkou krásná dvojka. On se z toho hroutil, když mu tu továrnu zapečetili a sebrali a babička říká, prosím tě, to musíme zapít. Teď to je štěstí, teď budou mít starosti oni. No, takže takhle to vzniklo. No. A když byly ty dvě knihy, tak pak mě samozřejmě napadl ten zazpomínat na ty kamarády a na ten exil. No a pak mě, protože se mi pak blížily osmdesátiny, tak mě jiný nakladatel řekl, že by to vydal všecko jako v jedné knize, tak jsem k tomu přidal potom ten čtvrtý díl Šváb nereptá. A to pak vyšlo pod názvem Věta jako povolání. Tady na tomhle tom to je jeden z takových příkladů, jenom abyste věděli, jak to funguje v nakladatelské branži, ne, že by tam byly, nebyly animozity nebo nějaké konkurence, ale je to trošku jako zvláštní obor v tom, nakladatelství Torst asi znáte, že Viktor Stojilov a jednou na nějaký magnézii stáli s Viktorem a nějaký někdo k nám přišel, jako oba ho známe, začal se nás vyptávat, jako co, jako to nakladatelství a to, a pak se zarazil a říká, počkejte, já bych se vás takhle společně neměl ptát, jako když jste vlastně konkurenti. A Viktor se tak zvláštně usmál a říká, no konkurenti, no my si spíš pomáháme. A ono to takhle v té branži funguje, to je jedna z věcí, která jako prostě mi dělá hrozně radost. A tadyhle tohleto, to vydání společný těch textů a plus ještě jeden, tak i když to byla vlastně to byla Euromedia, že, což je... Ne, jako, ne, jsem, to byla ještě... To byla Mladá fronta. No. Jo, to byla ještě Mladá fronta. Takže pořád to bylo, že jo, jako já prostě opravdu mrňavej nakladatel a Mladá fronta velký nakladatel, s objemem desítky titulů ročně a ke stovce dokonce. A takže jsme se domluvili, že jo, že to je v pořádku, já jsem jim předal všechny podklady, Karolin jenom dodal ten poslední část, kterou už jsme nedělali separátně a já jsem vlastně se stal konzultantem toho vydání a ještě jsem k tomu psal doslov, jo, jako pro, vlastně pro konkurenci, jo, takže jako prostě ten nakladatelský obor jako je, pro mě má přidanou hodnotu to, že tam panují vlastně úplně jiný poměry, než by člověk čekal, jo, to je. No, je to asi tak. Takže mimochodem tohle to zase tady v tu besedu tak organizuje vlastně, nebo je hlavní původce vlastně, kdo to pomáhá, jako pokrývá jaksi institučně, tak je nakladatelství Karolinu. No. No, protože to mě převzala ta Karlova univerzita vlastně v poslední době. Ale zajímavé je, že si na to najala ředitelku marketingu, která je teď na těhotný z té Mladé fronty. No, ne to furt jedna branže. No, no, tam je to s tou Mladou frontou, že ona zanikla vlastně, nebo prostě to zrušený podnik. A z té konkurzní podstaty Albatros, jako největší nakladatel tady, který praktikuje nejvíc takovou tu politiku skupování, je to v podstatě akumulace kapitálu. No. Albatros myslím koupil už no, přes 10 malých nakladatelů. I Vyšehrad třeba. A takže oni koupili z té konkurzní podstaty, vlastně koupili to nakladatelství, ne časopisy, ale jenom nakladatelství, nakladatelskou značku a s tím i některé ty vlastně ty smlouvy, jako které patřily pod to nakladatelství. Takže z Ústí na to věci. Prosím? Šéf je z Ústí na to lici. Karlec je tady odce? No, no, fakt? No, to jsem nevěděl, tak to nemusím říct, protože se potkáváme zase na slovu na Karlecu. Tak máte nějaký dotaz? Já mám ani tak jako dotaz. Ano. Chtěla bych to lesat. Za chvilku tady odce budu odcházet z té besedy.
můžete nás infikovat nějakou špetkou optimismu? No tak tady je. Tak to, jako, to jste se trefila, jako máme jednu připravenou. Tak já vám přečtu vlastně. Jak jsem říkal, ten Schwarzenberg, s ním mě seznámil Landák, Landovský Pavel, a s kterým jsem pak tu knížku udělal a my jsme ji začali. On, když ke mně přijel do Bonu, tak měl víko od bot a na to měl udělaný poznámky. A ta první poznámka byla, musím mu vysvětlit, co si myslím o ženských. A no, tak ta kniha skutečně začala a pak já na konci jsem mu řekl, když jsme to začali těmi ženami, tak bychom to mohli skončit. A ty jsi mi jednou vyprávěl, že jsi ordinoval jako gynekolog. Můžeš mi říct, jak to bylo? A teď vám přečtu, jak to bylo. To bylo v roce 1959. Byl jsem druhým rokem na vojně a na střelbách v Levoči jsem dostal 20 ostrých, který mě pochopitelně nenechali odsedět v Levoči, protože tam se muselo zařezávat. Šel jsem to sedět až po návratu do kasáren do Starý Boleslavy, protože tam jsem patřil posádkou. Když sedíš ve vazbě jako mazák, tak to je pohoda. To už jsi se vším obeznámenej, víš, jak to chodí, ráno si vezmeš koště, vypadneš z kriminálu, jdeš do kuchyně, sedneš si mezi kotle, pojídáš kotlety, pak jdeš do biografu, samozřejmě stále s koštětem a pořád simuluješ práci. Večer si hezky lehneš, ve věznici je vysazovací mříž, když máš rande, jdeš ven, vězňové tě zatlučou. Byl to bohovský život. Já sedím, kroutím už asi 15. den a je takový to nádherný nedělní odpoledne, horko, vylézt ven je hřích. U postele jsem měl labor řízků, protože jak známo, na vojně jsou vždycky v neděli jen řízky. Většina vojáků teče, nejsou. Čili kdo musí ty řízky zlikvidovat? Služba a vězňové. Teď už jsem měl takových 10 řízků v sobě. Válím se na kavalci, v chládku, basičku piva pod postelí, klíč od vězení v kapse, zamknul jsem se zevnitř, aby mě nerušili. Nic se nedělo, větvička se nepohnula. Byl takovej hustej vzduch, kterým už ani mouchy nelítají. Četl jsem si Rodokaps a najednou buch, buch na vězení a nemožný řvaní. Seš tam? Naštvanej odpovídám. Jsem, ale nepřijímám. Trávím. Vykouřím ještě cigárko a jdu spinka. Ale ptám se, co se děje? Neblbni, škemrá hlas za dveřma. Po hlase jsem poznal, že je to mladší lékař pluku, základák, který dál prosil. Landáku, neblbni, já mám rande v Boleslavi, ve tři vem si bílej pláž, sedni si na marotku. Nic nebude, to ti zaručuju, je neděle, jde spíš o to, aby někdo seděl u telefonu. Na marotce jsou jen dva cikáni, hrajou tam ovčinec, jinak je stav nula. Nepřemlouměj mě. Já jsem přežraný, já nikam nepůjdu. A hartusil jsem. Nakonec jsem se ale nechal přemluvit. Zvednul jsem se a přes ten vězeňský mundur jsem si vzal bílej pláž a sednul jsem si do ordinace. Už to nebylo vlno. Cikáni se hádali, otravovali, ale musel jsem to pro kamaráda udělat. Sedím a neuplyne ani půl hodiny a slyším, jak se blíží auto. Okolo vedla jen silnice, která končila v kasárnách. Bylo jasný, že to auto jinám nemůže. Byla to skříňovka V3S-ka. Projela vrátnicí a zastavila se asi 100 metrů od štábní budovy. Z toho auta vyskočil mladý fešnej poručík, oblečený do černý holínek a bílý košile, otevřel vzadu skříňovku a z ní vylezlo asi 20 vojáků. 20 letech.
seřadili jste, to už jsem začal být nervózní. Říkám si, co, odkud, proč, a začal jsem rotovat po Maroce. Holky pochodovaly, poručík šel před nimi s krabicí, která mi připomínala krabici od bot, a mašírovali směrem ke mně. Zahnal jsem simulanty, upnul jsem si bílej plášť ke krku a v tom vešel poručík. Hodil mě to i zhlášení, podal mi krabici a řekl: Sodru doktore, vypukla dizentérie, vy jste nejbližší marotka, proveďte výtěr. Teď to ve mně hrplo. Vteřinu jsem váhal, ale pak jsem si vzpomněl, to je to jediné, co jsem věděl, že doktoři se před každým výkonem důkladně mejou ruce. Šel jsem k vodovodu a začal jsem si neuvěřitelně důkladně ty ruce mej, abych získal čas. Celou dobu jsem přitom mítí myslel, jak se z toho vykroutit, nebo jsem doufal, že se něco stane, že přijde válka a já toho budu ušetřit. Ale houbeles, ruce už umytý na kost, tak jsem se obrátil na poručíka, ten pochopil a odešel. Já v té ordinaci zůstal sám s tajemnou krabicí. Uvnitř bylo 20 zkumavek, v každý zkumavce špunt s dírou a na tom špuntu špejle s vatou a na té zkumavce stálo jméno. Bylo to tedy tak jednoduchý, že i já jako gynekolog amatér jsem to pochopil. Pokřižoval jsem se a zařval jsem: Kučerová! Všechno probíhalo jako na trátkách, jednou jsem se netrefil, tou špejlí jsem jednu vojandu navodl vedle a ona, jak byla v předklonu, vyrazila vpřed, jak klisna pod startu. Prostě těch 20 holek jsem v 10 minutách odbavil, podepsal protokol jménem toho lékaře, poručík mi zasalutoval, odjel a já si do dneška říkám, kdyby těch 20 holek vědělo, kdo se jim tenkrát rejpal špejlem a v zadnici, tak z toho mají šok do dneška.